Ahoj, vítám vás u dnešního videa, kde si ukážeme fištelná remek technika, akorát s trošku jiným začátkem. Nebude to jako na jiných videí, ale trošku jinak. Tak můžeme začít. Potřeby už vidíte na obrazovce. Potřebujeme k tomu dvě tušky, gumičky, Rainbow Loom, Loombat nebo jakékoliv znáte. A háček. Většinou ho, když si to koupíte, najdete plastový, já mám kovový. Z gumiček na vás. Tak, můžeme začít. Takže vezmeme si dvě tušky a gumičky. Gumičku si vezmeme a uděláme osmičku. Jelikož mi to nejde, tak chvilinku počkejte. Takhle přiblížím ke kameře. Měla by nám vypnout taková osmička. To je naše nejspodnější část. A teď si vezmeme další gumičku a uděláme nulu. Já se přiblížím, takže by nám tak mělo být dole. Osmička, nula, a teď přidáme další gumičku, tam bude taky jenom nula. Tak, teď přijde na řadu háček. Vezmeme si háček a nejspodnější, já to teda vezmu takhle, nejspodnější přetáhneme a necháme to takhle. Tenhle ten samfrňous tam necháme, co je tady ten nejspodnější. Tak, to tam necháme. Vezmeme si další gumičku, přidáme a uděláme nulu. S tou nejspodnější gumičkou, co máme, teda tady tu, tady tu, co máme, ustáhneme trošku dolů. Nemá co dělat. Vezmeme taky nejspodnější gumičku, přetáhneme a protože u tamté gumičky jsme to tam nedělali, tak to přetáhneme z obou stran. Tak. Bude asi všechno. A takhle, když budeme pokračovat, přidávat a přidávat, tak nám vznikne vlastně takovýto náramek. Je hezký ve tvaru rybího copu, nevím, jestli to vidíte. Takový by to mělo být. No, to bylo asi pro dnešek všechno a příštího videa si ukážeme normální fishtail. Tak, a já se s vámi loučím. Ahoj.